bylo to dobrý den. Bylo to spousta věcí, hlavně naučit se všechny ty věty spojené s tou rolí, jako jízda na koni, naučit se šermovat a vůbec fyzicky se připravit na tuto roli, která je velmi fyzicky náročná byla. A to jsem se připravoval tady v Bratislavě asi 2 měsíce, bylo to v Miloslavově na takovém ranči, kde jsem měl tak 1,5 měsíce celkem velkého trhu, který se potom vyplatil přes samotné natáčení. No, tak jsem to se všechno naučil tam. A ještě jen po slovensky. Jo, po slovensky vím velmi pěkně. No i teda po polsky, velmi dobře. A ještě jsem se učil hrát na housle, ale to je velmi těžký. Takže se naučil velmi dobře markýrovat. Ještě jedna otázka na teba. Kým bol pre teba Jánošik, kým si dostal túto úlohu zahrať? Ako si ho poznal dovtedy? No, musím priznať, že vôbec ničím. Bol to pro mňa takový stín, alebo taková mlha z detství, kde som sa pamatoval film z roku 69, kde hral pan Kuchta Jánošíka. A točil to Polobělek. A to bolo všechno. Řekl som si, proč to někdo chce dělat. Že to je prostě pro mě nějakým způsobem starý a přežitý u nás. Já Jánošík není až zase takový velký hrdina, který tím mám v srdcích. A pak jsem si přečetl scénář a velmi krásný, že prostě někdo chce dělat, protože to je příběh člověka. A pak jsem vlastně zpětně jsem objevoval věci, které s ním mám spojený, jakože v roce nějakým 21 dotáčeli první slovenský celovečerní film asi 100 metrů od mého domu, kde jsem se já narodil, nebo kde jsem bydlel od dětství a různý takové věci, takže já jsem pro mě Jánošík ve výsledku byla další škola herectví i díka Agničce a Saše a i díka těm všem věcem, které jsem musel pro tu roli naučit.